Občané města Betléma, slyšte důležité poselství císaře Augusta z Říma. Ať je náš císař! Ať je náš císař! Rozhodnutí císaře Augusta ohledně soupisu všeho lidu říše římské. Velectění občané města Betléma. Za 30 dnů budou provádět císařští úředníci v Betlémě sčítání lidu. Každý představitel betlémské rodiny, jehož rod zde bydlí nejméně 3 generace, nechť se dostaví před římského úředníka a připraví si následující údaje. Za prvé, počet osob patřících k domácnosti, manželka, služebníci, služky, děti a ostatní. Za druhé, velikost a cena pozemku na území. Za třetí, roční příjem rodiny. Protože zde rodin roztroušených po celé zemi je třeba během z mnoha cizinci. Prosíme hostince a ubytovny, aby se připravili na velký počet hostů. Císař Augustus pozdravuje občany Betléma. Pokoj vám. Ještě příkaz starosty města Betléma. Na počest římské říše a jejich úředníků a ke cti přespolných hostí se vyhlašují 3 dny svátku. Hurá! Občané se vyzývají, aby uklidili před svými domy a hlavní ulice ozdobili květinami. O svátcích se očekává sváteční oblečení, vybraná jídla a vzorné chování. Občany města Betléma pozdravuje starosta.
Týkalo se to i tesaře Josefa a jeho mladé ženy Marie. Oba dva přicházejí z Nazareta. Cesta jim trvala 3 dny, byla obtížná i z toho důvodu, že se velmi přiblížil čas, kdy se mělo Marii narodit dítě. Když přišli do města Betléma, všude bylo plno lidí a oni marně hledali nocleh. Nikdy nebylo místo pro chudé pocestné. Smutně putovali od domu k domu, ale nikdy nebyli přijati. Jediné místo, které nakonec našli, bylo ve chlévě na seně mezi zvířátky. A tam se také narodil chlapeček, kterému dali jméno Ježíš. Místo postýlky měl jesle se senem a slámou. Josef. Bydliště? Nazaret. A co pak si ztratil v Betlému? Jsem z rodu Davidova. Už zase jeden z Davidova kmene. Už zase budoucí král Izraele. Zaměstnání, výdělek? Tesař, co vydělám, občas dostanu vědro oleje nebo vína. Občas obilí nebo vajíčka, někdy dokonce i ovci. Kolik je to v penězích? Kolik je to za měsíc? Dělej, počítej. Hádám tak asi 40 denárů za měsíc. Majetek? Můj dům a pole v Nazaretě, tomu kousek pastviny. A pak mám ještě malou zahradu, tady v Betlémě, po dědečkovi. Zkrátka a dobře, nic moc. Chudák císař Augustus. Na takových se nedočká mnoha daní. No a tvá rodina, manželka? Jmenuje se Marie. Děti? Nevím, co bych řekl. Snad víš, jestli máš děti nebo ne? V noci se nám narodilo dítě. Nevím, mohu-li ho nazvat svým dítětem. Je to dar Boží. No tak dobře, všechny děti jsou darem Boží. Jak se jmenuje to dítě? Tak, jak to Bůh nařídil. Ježíš. Znamení, že dává.
čistá porodila Krista, nám narodil se Pán. Opěta pod nimi se kníží, jak se sláva šíří, nám narodil se Pán. Od mrtvého moře, s ním Olivenské hoře, nám narodil se Pán. S dětema se ozývá, haleluja, haleluja. S dětema se ozývá, nám narodil se Pán. S dětema se ozývá, haleluja, haleluja. S dětema se ozývá, nám narodil se Pán. Zasníži v olivovém háji, a šalma je hrelí, nám narodil se Pán. Zatímco v Nazaretu městě vyhrávají žestě, nám narodil se, nám všem narodil se, Betlema se ozývá. Haleluja, haleluja, Betlema se ozývá, nám narodil se Pán. Betlema se ozývá, haleluja, haleluja, Betlema se ozývá, nám narodil se Pán. Z východu přebohatí páni, děti se klaní, nám narodil se Pán. Mluvníci obudí a musí, myslí dary nosí, nám narodil se, nám všem narodil se, Betlema se ozývá. Haleluja, haleluja, Betlema se ozývá, nám narodil se Pán. Betlema se ozývá, haleluja, haleluja, Betlema se ozývá, nám narodil se Pán. Děkujeme vám za pozornost a přejeme vám krásné a veselé Vánoce. A nyní si s námi zaspívíte Narodil se Kristus Pán. Narodil se Kristus Pán, veselme se, z růžek vítek vykvet nám, radujme se, z života čistého, z rodu královského, nám narodil se, jenž prorokován jest, veselme se, ten na svět poslán jest, radujme se, z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Člověčenství naše, veselme se, radšil cítí nás se, radujme se, z života čistého.